Před 2 lety kamarád Jarda uskutečnil přejezd republiky na jednokolce z východu na západ. Jak někteří vědí, inspiroval mě svého času k podobné akci ze severu na jih. Nyní půjdu v jeho východ-západní stopě. Abych vnesl trochu nového do tohoto počinu, pokusím se o prvovýstup bez kyslíku a porobených šerpů, potažmo bez CO2 z doprovodného vozidla a dobíjecího agregátu, jsa odkázán převážně na veřejné dobíjecí stanice elektromobilů. Samozřejmě budu přenášet svou aktuální polohu v aplikaci EUC World doplněnou o přetočené záběry zajímavých míst na trase a okolí z mé předchozí mapovací jízdy na jednokolce. Občas se jistě zmůžu i na nějaký ten živý vstup a interakci s publikem, bude-li nějaké, ve skupině Přemet on the road. Tak tolik pravilo promo video a nyní jak rozlišíme ty záběry, které byly natočeny během té mapovací cesty a které byly natočeny během té online cesty, která byla na jeden zátah a trošičku se lišila od té původní cesty. Online cesta, ta, která je na výkon, tak ta bude mít v pravém horním rohu ikonku Live. Tak pojďme na to. Tak túra začíná tady v Praze na nádraží, kde už jsem stačil doma ztratit čip na nabíjení, takže jsem se trošku zdržel a ten vlak, kterým jsem chtěl jet, tak ten jsem nestihnul, nicméně pojedu za hodinu dalším. Tak, vláček mi odvezl tam, kam jsem potřeboval. Hodina duchu, 12. hodina odbyla, nebo odbije za minutu. No a já vyrazím za chvilku na ten nejvýchodnější bod. Ještě se tady nastrojím do různých elektro USB šatiček, aby mi nebyla zima. Volal mi Péťa, že se chce připojit uprostřed noci, tak bude ještě sranda, takže pojedeme možná do Lipníku. Zdravím všechny z vesničky střediskové, respektive z Jablunkova, který si teďka říká Návsí. Při nejmenším ta stanice se tak jmenuje, já jsem to teda znal ještě jako Jablunkov. Ale teď tomu říkají Návsí a všude jsou i názvy v polštině. Já si to ještě kdysi pamatuju, my jsme měli takové jako uzeniny, vedliny, no ale nepamatuju teda, že by byly dvojazyčné nápisy i měst. Já teďka mám asi 10 km ještě na ten nejvýchodnější bod, takže mi to ještě trvá tak půl hodiny, možná i díl v té tmě. Tak mi držte palce, ať se tam nestratím. Uj, tak jedeme. Rychlost 8 km za hodinu. Najezdnost 10 km. Baterie 93%. Je to ještě asi 500 metrů k tomu východnímu bodu. Máme tady nějaké lidi, co spí ve stanu, tak je nebudeme budit. Zřejmě účastníci trasy Via Czechia. Hraniční kámen asi. Poza státní hranice. Bude se střílet, ne? Že by to bylo zde. No, začíná mě to tady lehce iritovat. Říká asi 80 metrů od východního bodu, takže na to repování půjčat taky přenášet přes ty kořeny. 85% 28 minut od startu. Záznam trasy aktivní. Za 50 metrů budete v cíli. Na 50 metrů budete v cíli. No. Tady těch 80 metrů to mi snad každý odpustí. Budu přitáhat monstra. Dorazili jste do cíle. Dorazili jsme do cíle, no. Vida. Takovýhle přístup, takovouhle myší dírou. A tady je nějaká salaš Kučinková. Krabička na nějaký vzkazy. Tak jsme tady stanuli na nejvýchodnějším bodu. Tady někde vyfotím u toho.
Střík tam svítí vzadu. Tam jsem ho nechal, protože tady přes ty děvory se mi to už nechtělo, takže 80 metrů. Jsem si dovolil ho tu netahat po těchto čertých ďáblech. Připojeno. Život v Goralii. V českopolském pohraničí. Korály jsou tu. Gorálu čičině žál. Odchodíš od stran ale čistých. Tak jsme tu. Jsme tu. Vážení přátelé. A pojedeme. S povrotem, jak by řekli Gorali. Okolo Frýdku cestička, okolo Frýdku cestička. Jsme v Nošovicích, kde se vaří pivo. Jdeme se podívat na pivovar. Radegast Radek. Za 600 metrů odbočte vlevo. Radegast. Dá se zde objednat i pivovarnická exkurze. A na ní se zelená, a na ní se zelená trávička. A na ní se zelená, a na ní se zelená trávička. Tak dobíjení ve Frýdku místku, čekám na Petra, mám už dobito, ale ještě počkám, ať můžeme jet chvilku spolu. Tady vám aspoň můžu ukázat, jak já dobíjím. Teďka jsem si udělal takové prkenko kouzelné, které obsahuje jakoby nějaký set na 2 nabíječek a tady rozdvojky plus tady je takové zařízení, které mi měří proud a dobíjenou kapacitu, takže de facto mám informaci. Vidíte, teďka je tady 434 W, protože už jedna nabíječka už nejede, protože už je dobito. No, takže tady mám vlastně i celkovou kapacitu, kolik jsem vlastně dobil za celý trip, takže mám tady nějaké 2 kWh dobité. A ten údaj, který tady je, tak ten mi koresponduje s tím, co je na displeji. No, kdybych si tady dal nějaké zasedání aktivní, tak tady je vlastně nabíjecí výkon vidět, dobitá energie a teďka mám tady nabíjecí výkon 0,4 kW a to tak nějak koresponduje s tím, co tady vidíme, 425 W na tom mojem čarostroji. Tahle nabíječka má 9 A, tahle nabíječka má 8 A, dohromady 17 A, takže někdy to dává až 1,9 kW, což ještě ta BMSka u Monstra umožní. Je tam nějaké jištění, myslím dobíjení na 20 A, takže se do toho vejdu. Má to 3600 Wh ta baterka, takže to nějak extrémně nenamahám. Často bych to tak nedobíjel, ale na těch cestách je to ideální. Tady vidíte, že svítím, protože si přihřívám, je mi zima, tak se ohřívám USB vyhříváním. Pocitová teplota má být 3 stupně, dneska je sice 8, ale když jedu, tak jako spíš se teda přikláním k těm 3. Tak tady ve Frýdku místku jsme se setkali s Peťou, který mě přišel doprovodit na poloviční cestu do Lipníku. A teďka pofrčíme společně, aspoň kousek cesty.
hradě aktuálně kutí stavaři, ale prohlídky jsou možné. Já jsem ovšem na něj přijel příliš brzy, takže jsem se rozhodl, že hrad prozkoumám z ptačí perspektivy. Nikdy Kerouaka nečet a neznal třetí proud, přesto býval on the road. Tak a čekáme tlačeníčko tamhle směrem k jeskyni tím děsným krpálem. 110 km. Baterie 71%. Telefon 66. Kdybych to byl býval věděl, tak bych sem k tomu nechodil. No, tak si to zaparkuju. Telefon 66% a 50 minut od startu. Jeskyně Šípka. Tak je ona. Co hezká fešanda. No, ona je hezká. Tam se něco svítí. To už je pěkný dom. Pěkný dom. A pokračuje tam dál a dál. Pátky. Někdo nešlo a nevěcí. Jeskyně Šípka, no hezká, hezká. Ještě, že to není velíš, to už bych se na to vypl. S tím mostem pro. Tak. No, trošku to byl výkon, ale stálo to za toho. Co asi jedli, z čeho pili? Pili z mého varníčku. Nevím, je tam to štramberská trůba, anebo jsem trůba. Záznam trasy aktivní. Sláva, nikdo mi neukradl monstra, protože se připojil. Životem na plný pecky a neubírat plyn.
Tak monstřík má co dělat a jede v pohodě. Mountain Limber. Monster. To je šplhač kopců, jak kopců. To je šplhač Nekecej mi do toho. To je šplhač kopců, ten monster. Takovýhle kopce a úplně s prstem v nose ten monster dal. S prstem v nose. Starý Čín. No, s prstem v nose jsem ho přechválil, kluka, už jsem zahrál. Monstřík asi 20 metrů před cílem, jako radši to zapích. Ale ten kopec to byl takový šílený. No to ještě jak jsem nabalený, to je klobouk dolů, monstře. Na to, že se 4 bez úprav, bez vytrání. Kolik tam je? 75. No, necháme to trošku spočnout. V okolí Hranic na Moravě a Teplic nad Bečvou stojí za návštěvu 2 přírodní úkazy, a to Hranická propast a Zbrašovské aragonitové jeskyně. Hranická propast je nejhlubší propastí České republiky a nejhlubší zatopenou propastí světa. Suchá část je hluboká asi 70 metrů, zatopená už přesáhla v tomto srpnu 473 metrů, takže už je to více než půl kilometru, ale předpokládá se, že by to mohlo být až kilometr. Asi do 250 metrů zmapovávali hloubku jeskyně potapeči, nyní jejich roli převzali spíše sondy a roboti. Jeden z potapečů při výzkumu i zahynul. Ty kachny vědí, co je pro ně dobré. Jsou napáskované všechny pod mostem ve stínu.
slabá baterie. Dorazili jste do průjezdního bodu. Pěkně, to je nějaká komentovaná hlídka, nebo? To je vstupné do areálu hradu. Ano, to je asi tam jedno. Tomuto jezírku říkáme hluboké nebo zelené. Pro zelené to asi jasné, jinak je to ale nádrž na dešťovou vodu. Byla vytesána do skály, měla tvar rytíře a byla asi až 12 metrů hluboká. Tam se pak při dešti odevšad z okapů sváděla dešťová voda, tu pak využívali jako vodu užitkovou. Dnešní hloubka je něco kolem 2-3 metrů. Mimochodem, podle jedné hradní pověsti právě do této cisterny, do tohoto jezírka, když si skočila právě sezdaná, krásná minářova dcera Anuška. A to, aby se vyhnula právu první noci, kterému na několik let zavedl černý rytíř, zlý válečník Jan z Messenbeck. Anežka se v jezírku utopila, no a od té doby nám tady na hradě v noci bloudí její duch. A to v podobě zelené paní. Takže ano, jde mají bílé paní, někde i černé, pravda? My máme zelenou paní. Ale jinak úplně celý řád byl omítnutý, a to včetně hradeb, bílou vápenou maltou. No a palác byl také v té době ještě o půl patra vyšší a byl zastřešen klasickou sedlovou střechou s pálenými taškami. Blízko schoval skvělý krát, dneska v oknech vidíte, tak to všechno, nebo skoro všechno zrekonstruované kopie. Další majitelé si totiž na konci 18. století ostění z oken vytrhali a odvezli si je pryč. Ale jedno okenní ostění se zachovalo. Je to tady to malé, poškozené nad vchodem do východního křídla. No a cihly, které tu vidíte po celém hradě a tady na paláci vidíte opravdu nejvíc, tak ty jsou z velké většiny původní. Ve stavbě hradu se ale využívalo hlavně lomového kamene. Byl to levný přírodní materiál, no a třeba zrovna tady v okolí bylo několik lomů a i přímo na skále se stavělo. No a pak tedy přišli poslední majitelé, ty Krištejnové. Na hradě nežili, ale palác měli jako takovou, řekněme, ubytovnu pro své správce, pro své hejtmany. A přišel rok 1656, velké bourání hradu a od té doby palác začal postupně pátrat a pak to završila výchvice 1807. Nádherná označení sociálního zařízení. Ve staročeštině záchod, priveta, sráč, potřebnie, latrina, prevít, sroň, trativod, sarna a další. No zajímavá konstrukce i pěkně to udělali. Jsou označení pěkně. Hezký je to. Hezký kluci. Dešťů, zatékání, postupně propadly všechny patra, stropy, klenby paláci a zůstaly jenom obvodové zdi paláce.
ty se začaly časem vodit. A to, co tu vidíte dneska, tak je pár po tříleté rekonstrukci, která tady nedávno proběhla. Ale ještě předtím záchranné rekonstrukční práce byly zahájeny na podzim roku 2017, tak jsme ale také palác měli celých 5 let z bezpečnostních důvodů uzavřen, protože se nám mezi tím začal doslova do písmene rozpadat. A pak se tady 3 roky pracovalo. Takže například veškeré zbytky muselo být zpevněno, stabilizováno, zakonzervováno a probíhaly tady veliké archeologické průzkumy. A taková ta minimalistická technicistní stavba, ta je záměrně kontrastní původní stavbě. Velmi zajímavé. Zajímavý. Hrad. Zrekonstruovaný. Průles. Promoční postavy. Velmi zajímavé zakonstruovaný hrad. Opravdu hezký. Hezký. Tam to bude asi lípník. Pěkný je to. Pěkný. Hezky vymyšleno i ze sklem. Které vzniklo v roce 2003 v Turnově a je to maturitní práce Michala Ptáčka. To je panelárna vážení. Taková byla kdysi na D1, si pamatuju, tam někde u 9 křížů. Tam to hezky skákal. Si pamatuju, jak jsem předjížděl nějakého chudáka Němce, co táhl jednoosý karavan, takže to periodicky nadskakovalo nad každým panelem a to auto skákalo půl metru nahoru a dolů. Teďka si nějak tak připadám, byť to docela dobře suspenzuje to velký kolo a sedátko. Na Olomouc!
tohle autíčko jsem měl. Octavia kombi. No. Měl jsem ho naleštěný, chromovaný. Moc pěkný.
všechno v pořádku. Já mám asi... Já jsem byl trošku překvapený, já jsem slyšel jako nějaký ruchy, ale já jsem si asi uvědomil, že já mám v té handsfree sadě zabudovaný, že mi to automaticky přijme ten hovor, víš, takže jsem byl trošku zaskočený tím, ale jak mě slyšíš teďka třeba? Počkej, nekecej. Ty vole. No to je radost teda. Jo, tak to děkuju, kurňa. Ty vole, no tak to teda... No nic, no. Tak jo, děkuju. Čau. Díky. Ježišmarja. Nejedu, jo. No to je radost. Šťastnou cestu. Ty vole. No, to je super, no. Záznam trasy zahájen. No, mám radost teda. Rychlost 3 km zahájen. Dobrý den. Všecko. Ahoj bando. Vysílám z Moravské Třebové, kam jsem se dostal a dobím. A celé to mám takhle pohromadě, protože se to dá dobře dát do batohu a nestrácím čas nějakým velkým drátováním. Ještě by to chtělo vymyslet potom drátování nějak úhledné, jakoby pro USB zařízení a pro různé jiné srepetičky, které sebou vozím. Protože to jinak dopadá takto. Proč to vozím? Protože kamera něco chce, LED osvětlení něco chce, helmu mám na Bluetooth a hlavně teďka v této zimě tady vozím powerbanky různé, protože spodňáry mám elektrický, fusekle mám elektrický, tady rukavice mám elektrický, prostě jsem elektrický Ghost Rider. Tak jsem rád, že jste se mnou, že jedeme spolu, protože je to větší švanda. Zajímá mě to, jak to dopadne. V srovnání dám dobíjení diesel agregátem a dobíjení tady podobnýma krabicema. Tak to neberu nějak moc soutěživě. Teď sice musím jet obtěžkaný jak stromeček, protože tady ty moje repetičky toho dost váží. Takže mám vlastně dva batohy. Jeden mám vpředu, druhý vzadu. No a paradoxně se to neukázalo jako úplně špatná varianta. Na tom předním batohu tam můžu mít držák, na kterém má mobil, a když to na té hrudi vidíte pod sebou, tak ta navigace jako je o něčem jiném, než když musíte někde lovit bokem. Protože nepřehlednete třeba nějakou odbočku. Tak se mi ta varianta s těma dvěma batohama jako docela osvědčila. No. Sice vypadá to divně, ale je to vyvážené. Jo. Jak když jsem měl ten sever jih, tak jsem měl s krosnou velkou
Sice to byl jeden kus, ale zase měli jste všechno tu váhu na zádech, jo? Když to teďka, když mám to vpředu i vzadu, tak to tak netrpí ty záda. Nešvarem elektronabíječek je to, že nemají dost často ve svém dosahu sociální zařízení. Zde v Litomyšli to však neplatí. Sociální zařízení je hned vedle nabíječky. Můžete využít celou šířku zdi. Na Prahu jsem z Litomyšle zkusil jet dvěma způsoby. V případě live cesty to bylo přes Pardubice. Zajímavá místa na mapovací cestě ležela poněkud jižněji. Srnka, konečně mám srnku.
Kopeček. Po válce na hradě sídlil domov důchodců a poslední dobou do minulého roku také šaškec. Já jsem z Kutný hory, koudelníkův syn. Já jsem z Kutný hory, koudelníkův syn.
venku.
A tady se pardubická a kutnohorská větev mé cesty opět zbíhají. Sokolské tělocvičny na Proseku byly za války schovány padáky výsadkařů skupiny Anthropoid, která provedla atentát na Heydricha. Dále je tu tisíciletý svatováclavský kostel a naproti fara. Zajedeme se podívat na vyhlídku. Tady je taková pěkná pražská vyhlídka. Na kopečku v Livni vypírá se plynojem, na dálku i zblízka činí úžasný dojem. Na kopečku vypíná se koule kulatá, naproti má filiálku firma Hulata. Přitisknout víc, přimáčknout víc, tak jak to dělají z Holešovic. Přitisknout víc, přimáčknout víc, tak jak to dělají z Holešovic. Davy lidí kráčí k metru, Václav jede na svém koni, lípy voní jako v loni. Auta různých značek, pozor dej, vyletí ptáček. Jestli nejsi vážně proti, podej mi ruku a projdem Václava. Láska je láska.
s holkama. Je pražská elektrická dráha. Naše! Proto je tak strašně vrtkavá. Naše je i tichá Vltava. Jen Praha a ten pražský hrad. Ví, jak mám já mou milou rád. Neboť byli svědky našich radostí, naší lásky, naší krásné mladosti. Praze uhání vlak, v něm krásná dívenka tak jede do města, aby užila
co na venkově chudák ztratila. Jsme ve Stromovce, vážení, ve Stromovce. Plno stromů. Stromy. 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 Nějaká rokle pražská? Pražská roklina. Tady Pavodův sloupek, bacha na to. Vším zdravím Pavodu. A ostatní bohymy a rajdery. Gaugela mus igitur. Juvenes dum sumus. Vpravo divoká šárka, vydivočená šárka, to musí být nějaká dračice. Natočíme divokou šárku. Tam je letohrádek Hvězda. – 8. listopadu 1620 u letohrádku Hvězda na Bílé hoře zůstal z vojsk království českého poslední praporec, moravský praporec Šlikův. Ústí letohrádku padl do posledního muže. Pod bílou zdí má bláto barvu perleťovou. Dobrý den. Prapory mdlé už pálí ruce vlajkonošů, jen oči pod přilbicí snad ještě doufají. Tenkrát oči plály, když statečné a pyšné vlajky vlály, stály, pevně řady stály, jenže zimní loutka nerovná se králi. Zlatá doba nenastává, bude kamenná, bude kamenná. Na kopečku v Africe stojí stará věznice a kouvej vězňové se tetelí, že mají vlechy v posteli.
Tady ho máme. Ahoj lidičky, tak já jsem dneska měl v noci 6hodinový pitstop, kdy jsem se dával dohromady. Nahříval jsem se, trošku jsem se prospal, dobil jsem. No, doufám, že těch 6 hodin nebudu litovat, že to nebylo moc, tak uvidíme. Teď už jsem někde za Prahou, v Mekovi. Dávám si snídaní, je tamhle Papá Monster. No a vyrazím směr Karlovarsko. Unhošť. Well, if you ever plan to motor west, Za Novým Strašecím, tam, kde byla ČES, doběcí stanice. Jack, take my way, it's the highway, that's the best. It's your kicks on Route 66. Pořád podél dálnice. Co jste hasiči, co jsme dělali, že ztráte pivo, pivovárek sloužet nechali. Tak jsme v Krušovicích pivovaru. To je Štěňák, to bylo party. Co pěkné budovy na pivovar. Co tu mají za numero? Všední bez pracovního úrazu. Tady asi fakt nechlastají, nebo co? Tak jo, jsme viděli pivovar, už jsme viděli jeden Radegast. Tak a teď vám povím tu historku o tom vodníkovi, jak pomohl mlynáři v boji proti vrchnosti. Tak pan otec stál tady na tom místě, spustil tuhle tu skalici, když v tom pro něj přišli ze zámku. Ovšem je to jenom pověst. Za 200 metrů odbočte mírně vpravo směr Karlovy Vary. Tak, Kolešov dobění. Když mi to říkalo, že mám odbočit, tak jsem odbočil a ještě, že jsem nejel tady v noci, to by byla docela asi prča, jako pokoukejte.
hupík a Pokračujte 1,5 kilometru. bum, bum, bum. Takže se musím vrátit, kousek dál zahnout. Lety Přemeta. Takže tady už je nějaká silnice pro motorová vozidla, tak tam nechceme, nebo dálnice dokonce. Takže tady odbočíme. To byly Přemetovy lety. To by byla teda podívaná, respektive polítaná. Lubenec. Tak, Javorenský zámek. Docela hezká zvíceninka. No, kdyby se to vyšperkovalo, tak by to vypadalo docela hezky. Co je to tu za mazlíka? Čau, Číčo. Číča u Javorenského zámku. Takový kocourek, či co to je? Za siamskou potvoru. Tyjo, tak ty jsi ochočená teda. Ty jsi ochočená. To je šanda, ty vrtě, koukejte, jak je hravá. Hezká je. Chlupatice, to není taková jenom vesnická mícka. Hledáte kočku? No jo. To je hravá. Už je moje. Tak ta je hravá. No, běž k paničce. Co to je za plemeno? Ježiš, drahý, já to vždycky zapomenu. Jo? No, bez papíru 7 000. Teda. Tak, tady se rozhodli na benzínce šetřit. Řekli si, že veřejné osvětlení asi není třeba při takových cenách energií. Takže vlastně je tu tma jak v prdeli. Nebýt výkonné ledky. My se ovšem trošičku vrátíme v čase, protože na online jízdě jsem v Bečově byl poněkud dříve. Jsme v živém vysílání, přátelé, vrchol dnešního dne, už jiný nebude, teda bude, ale ne tak významný. Náš člen UC Bohemia Raider a jinak také předchozí rekordman, kterému dneska bude uzmut pravděpodobně rekord, předá své ocenění mému výkonu v přímém přenosu na tomto kanále a budu zahrnut odměnami pro nejrychlejšího východozápadního jezdce na EUC. Sice nechci předbíhat, ale pokud nepíchnu, tak je to téměř jisté. Takže jdeme do toho. Jdu na letištní plochu, vážení přátelé, na letištní plochu a předává Jarda ocenění Přemetovi. Sice předčasné trochu, ale to je téměř tutovka. Ve svém stroji, ve svém veteránovi zvaném Dědek, má to i v těch triangulačních znacích. Takže vážení přátelé, dochází k historickému okamžiku. Jarda mě zaplaví hořickými trubičkami, gumítky,
Oscary a podobnýma cenama. A už je to tady, už letí, vážení přátelé, je to tady. A honická trubička, jedu si pro ní. Pro nejlepšího západního východního jezdce. Aspoň dnešního dne při nejmenším. A druhá trubička byla tamhle někde. Veterán, letadlo zvané Dědek, které to má i v triangulačních znacích, opisuje okruh, aby po mně ještě něco mrštilo příležitostně. Nejsem si jist, jestli ještě má něco v zásobě. Uvidíme. Budeme přenášet jeho průlet. Doufejme, že má dostatek leteckého benzínu a že nám už neodlítá. Ano, ano. Jarda Čihák, minulý rekordman, jehož rekord po 2 roky zdobí českou scénu elektrických jednokolek. Dnes se bude muset asi sklonit nad mým výkonem, ale to se teprve ještě uvidí. Leda, že by mě pokropil dávkou z kulometu, to by byla ještě možnost, jak se vyhnout předání žezla. Uvidíme, co mám v zásobě za zbraně. Jedeme mu v ústrety. A bombonky, je tady bombonek, ale nesmím prý jezdit na tu plochu. Budu se muset spokojit s pěší cestou. Doufám, že těch 10 metrů nějakým způsobem překlenu, i když nebudu moct použít svůj oblíbený stroj. Kde to máme? Tady to někde bylo. Jo, tady je to. Vážení přátelé, hořická trubička. A dám si mňamku. Krásné letecké počasí. Sice jsem trošičku zmoknul, ale jenom tak decentně. Asi před 3 hodinami, tam když jsem byl dobíjet v Kolešově. Tady máš něco na kolenách. Krásné mraky tady jsou vyrovnané do jedné řady a krásné historické letadlo, které má, nechci kecat, ale takových 50-60 let minimálně, spíš víc. Už na mě letí. Doufám, že nebude přistává teda. Když tady by vlastně přistát mohl. Ale na to jsme se nedomlouvali. Domlouvali jsme se na zasypání hořickými trubičkami. Opět mi něco přiletělo, to bude určitě ten Oscar. Gumíci jsou to, vážení přátelé. Haribo, medvíci, hurá! Nejel jsem tuto cestu nadarmo. Sdílím své nadšení a svou radost i s vámi. Dal bych si teda hořickou trubičku, ale tady přes tu helmu moc to nejde. Moment. Jarda má ještě kromě tohoto letadla krásné akrobatické letadlo. Je to mistr republiky v akrobacii. Má takzvanou extru, ale říkal, že tak rád mě nemá, aby nainvestoval několik desítek tisíc do přeletu, aby mě tímto způsobem předal žezlo. Ale do Dědka tam se lije asi nějaký pančovaný benzín, tak toho si mohl dovolit. Podívejte se, akrobatické letadlo to sice není, ale Jarda vám tady předvádí kousky i na tomto historickém stroji. Vážil tuto cestu, která byla asi 250 km a letěl to 2 hodiny, protože cestovní rychlost tohoto stroje je 130 km v hodině. To už skoro na Monstrovi po té 66 jsem měl podobně rychle. Jarda to je kamarád. Když jsem měl ze severu na jih, tak taky mě přijal podpořit. Tam jsme poseděli
penzionku, ale tady to překonal a zahrnul mě gumítkama. Tak to bude asi vše. Jarda se vzdaluje a letí na své domovské letiště. Ano, Jarda Čihák píše ahojka, padáme, takže je to tutovka. Takže mu ještě na závěr poděkujeme, zamáváme mu a já se s váma na pár hodin loučím. Ještě jedu do té rezervace SOS, tam naposledy dobiju a pak už je přede mnou jenom západní bod. Hezky kluci, hezky. Tady v Kynšperku nad Ohří se vrátíme k videím natočeným na mapovací cestě. Kostel Kynšperk nad Ohří. Mě docela zaujal, že je docela impozantní a má 2 zvonice, 2 věže, což se málo kdy vidí. Nad ránem jsem dorazil do rezervace SOS. Je možný do ní přístup až od 9 hodin, takže tady na to počkám. Jsou tady takové šutříky různé zatím jako k vidění, ale myslím, že tam ještě bude toho vidění více. Tady je altánek, který disponuje 2 zásuvkama, takže se tady dá dobíjet ty moje propriety, což je super, a tady se natáhnu a dospím ještě tu předchozí noc.
No je tady cítit trošičku vůně síry. Prý to občas omráčí a zabije nějakého ptáčka, když si nedá pozor. No, vypadá, že i ježička to zabije občas. Že bych si dal výřivku? Dám si výřivku. Střih. Rezervaci projíždí a objíždí jednokolejka úzkokolejná. Má pravidelný jízdní řád i nepravidelný, tak očekujte na stránkách. Dobrý den, prosím pěkně, děláte nějaké snídaně, nebo můžu si tu dát snídaní, nebo jo? Děkuju. Nedaleko rezervace je takovýhle selský dvůr, kde se dá pojíst. Tamhle je pravý nefalšovaný holubní dvůr. I z holuby. Holuby. Odbočte vlevo. Zhazuje paroží, nebo si supluje nějakýho soka. Nebo se jenom drbe na hlavě. Taky varianta.
Je fakt nebezpečný sjezd. Tady tu máme i s Hastrmanem Tatrmanem. Panský mlýn je to. Tak hůry. Bye bye, Seaburgu, bye bye. Tak to jsme zrekuperovali, to zase odevzdáme. Seaburg, čau čau. Vpravo a pokračujte po cyklotrase 2057. Pozdravíme kravičky, jestli jsou slušně vychované. Bú! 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 Asi mluví nějakým chodským nářečím nebo co. Ale to nejsou chodové, to jsou ašové. Tak jsme v Aši. Aha. To je dobrý tady. V Aši, bar v sadu. Pěkně zásuvky. Tak to má být. Ještě, aby byly spuštěny. Takhle nějak vypadá ráj elektrovozíčkářů. Tamhle v pozadí 1/8 zásuvka, tady druhá 8 zásuvka a třetí zásuvku mám já, obsazenou 8 zásuvku, takže máme 24 zásuvek a to ještě vypadá, že bar v sadu tam taky něco bude mít ještě. To je paráda. Všecko pravděpodobně slušně jištěný, protože to má hned pojistkovou skříň tady. Funguje to. 2 kW tam sviští jako báseň. Pěkný kopeček. To je zaniklý újezd, jak po válce zrušili Němcům jejich osadu, tak se tam jdem podívat. Tady máme újezd, zaniklou osadu, nebo je kousek dál ještě o chloupek dál. Tady je někde újezd, no, zaniklý. Srovnali ho se zemí, potom je uděl poražených. Chtěli moc, nemají nic.
Je to osekané na pěkně na krátko, takže ráda. Krníček točí už. K nejzápadnějšímu bodu se dá dostat různými způsoby. Nejméně náročná je asi cesta přes Německo, ovšem také nejnudnější. V tom je nejzápadnější bod podoben nejsevernějšímu nebo nejjižnějšímu, také se na něj dá nejsnadněji dostat přes Německo, po případě Rakousko. Na výběr jsou různé varianty, na mapce jsem hvězdičkou označil tu doporučovanou. Z Aše se první část nejlépe pojede po asfaltu přes Krásnou, paralelní štěrková varianta je kopcovitá, kameny místy velké a po dešti může cestu přehradit kaluž nebo bláto. Druhá část se dá projet kolem Větrníků nebo s kratkou přes zrušený újezd, méně toho psá kolem Větrníků. Třetí část se dá realizovat nejkratší, leč kořenitou cestou nebo jet přes most Evropy či Přátelství, jak se zove, a pak zvolit druhou nejkratší terénitou variantu nebo nejdelší, za to bezproblémovou štěrkovou variantu přes Německo. Pro ukojení nízkých pudů nejškodolibější části publika dále zvolíme variantu Kořen. Zatím jedem nejzápadnější místo. Ano, kořeny. Už tam budem. Ano, kořeny. Jo. Ty vado. No tak teďka už asi ty kořeny nesjedou, takže jedeme tak alternativní vyšlapanou trasičkou, vyježděnou spíš. Sakr. No, už jsme skoro tam. Ještě pár metrů. To bylo super. Tady je maso. Poslední metry jsou troškutus. Tak to trošku taky mění situaci, ale poslední metry jsou na piču. Hodně na piču. Všechno. Už tak ne. Kurva. Vole. Pičo. Ne. Tohle je dobrá cesta. Tady podal potoka. Radši přes ten mostek Přátelství, ale když projdete tím kořenovým očistcem tam s monstrem a podobnou kolkou, tak vypadáte zhruba takhle. No ale aspoň tady jezírko je pěkný. Tady je Salaš, tady je jezírko. Tak tady to vypadá takhle na nejzápadnějším bodě, prosím. Nejzápadnější půl byl dobyt. Přemetem.
Ahoj lidičky, nejzápadnější pól byl dobyt. Děkuji všem, co mě sledovali. Thanks guys from abroad. Thanks Seba for perfect application which I used for logging UC World. Děkuji moc všem a doufám, že jste si to užili, jako já jsem si to užil. Peťovi a Jardovi děkuji za fyzickou přítomnost na mé cestě. Jardo, cílovou odměnu si dám hned po ukončení tohoto videa. A díky moc. Mám radost, že nezaostala jako čirá elektrika, dobíjení přes elektriku za agregátem. Jarda měl dobrý support, měl s sebou šerpu, který ho podporoval. Nicméně, já bych to vůbec jako nebral jako nějakou výhru, prohru. Já myslím, že i když jsem dojel asi o hodinu a 20 minut před nějakým limitem, který by tak odpovídal tomu jeho času z toho certifikátu, co tam má, těch 44 hodin, 30 minut, nebo kolik to bylo, protože já jsem vyjel někdy 1 hodinu 25 minut asi po půlnoci, takže bych musel dojet někdy 10 minut před 10. nejpozději, jako abych měl ten čas menší, nicméně to je úplně jedno, myslím, že to dopadlo šul nul na takové té vzdálenosti a nebyl to tak ani souboj jako to dobíjení, to agregátové versus ta elektrika jako taková, ale spíš to bylo potvrzení toho, že prostě ty nové kolky mají větší baterie. Já, když jsem měl Sever Jih, tak jsem měl Monstra V3, ten měl baterii jako o 1/3 menší než ten Monster, který měl Jarda. No a ten zase měl pro změnu o 1/3 menší kapacitu, než já mám už na Monstru Pro. No, což je znát. A zejména je to znát, když máte vlastně charger, který mi dobíjel téměř 2 kW. Takže ten čas jízda versus nabíjení nebyl takový neprospěch. Takže to hrálo roli a taky hrálo roli, že já jsem si vybral docela rychlou cestu, protože původně jsem měl tam to prohorské kolo a to byly takové jako kutěhulky někdy to bylo krásná cesta, někdy zase takové upsání, že jsem si to radši teďka vybral jinak. Jo? No, takže to jsou takové aspekty, které musíme všichni brát v potaz. Já myslím, že to byla remíza a je to spíš o těch nových technologiích. No a když teď přijde Master Pro, tak samozřejmě zase dá na zadek Monster Pro, takže 4800 Wh a zase je to o tu 1/3, jo? Takže to bylo spíš to, co hrálo roli. No, ale jinak jsme si to, já myslím, si užili, určitě Jarda vzpomíná na to do dneška, je to takový krásný pocit, jako když jedete, tam dneska jsem zase natrefil na srnky, jo? Jednou jsem tam natrefil na jelena, teďka jako ježek vám tu běhá, zvířátka různé a takový jako, je pořád se na co koukat a je to dobrý pocit, no. Jako nemusíte to mít asi každý den nebo každý týden, ale tak jednou za čas vyrazit na takovou pouť není vůbec špatný. Čeká mě cesta domů, ale to už bude brnkačka. Mějte se a dobrou noc.